Takže jsem tady zpátky asi po 2 hodinách a mám to. Mám věci na baráček. Jediný, kdo tady zůstal zatím, má ty plesk. No nic, takže. Je když tak se rozděl, že jsem Steve, já jsem potom musel dát jedna věc. To je to všechno, co jsem natěžil. Neptejte se mě kam, až jsem šel pro to spolu z dřevo, protože tady ta savana je kure velká, a když říkám velká, tak savana je fakt jako velká. No a taky jsem musel trošku opravit tady ten kopec, protože mi ho rozjebalo maty, ale to je jedno, tak já v kule, když tady vidět, je šedý, tak. A já tady budu asi okecávat. Já se kleznu na dřevo a myslím si, že by se mohl začít. Teda, mám jeden problém, já si potřebuji asi někde natěžit, který je z boku, tak nenápadně. Až tam první tu podlahu, já sám ozvu. I'm back. Takže, že mě jsem vyjel pryč z Minecraftu. Tak. Prodal jsem tady tu podlahu. A mám takový nápad. Uděláme si barák, ale ten barák bude mít dvě dveře. Jedny povedu schojeme nahoru, kde bude druhý patro. A druhý bude mít tady vlevo dveře. Oho, on se objevil barák, z ničeho nic, nejlepší, já se nebudu trolit. Stále jsem to asi hodinu, já už nechci víc, prosím. Úplně jsem hlavně překopal plán a můžu vás tady provést. Já to teda vůbec ještě nemám vybavený. Já mám vlastně, že tady to bude krátký, ale já už točím asi 2 hodiny fakt, protože tady budu ještě schody, tady jsem to nepovedlo. Tak. Jo, tady ještě no, tady mi nevyzbylo sklo. Tady jo, tady mi s baskou, tady mi to trošku nevychází, no to jedno, to opravíme, ale tady budu prostě takhle spát, tady takhle budu mít třeba ovce nebo něco, no a tak, já doufám, že se vám druhý díl líbil, bude určitě pokračování a zatím čau čau.